Čau, čau, já tě vítám znovu před kamerou v dalším tutoriálu. Dneska se vlastně podíváme, kde se vyrábí jednotlivý druhý motorek. No, ne všechny, je tam určitý typ, asi ty jenom nejznámější, ale vezmu to jak Endura, tak silničky. Jo? Protože, jak jsem říkal, ne všechny se vyrábí tam, kde si myslíš. A tyhle informace, vlastně, co ti budu teďka povídat, tak jsem do Čece jeden super článek na motorkářích byl, na webu motorkáři. A mě se líbil, tak jsem si řekl, že ho nakameruju. protože ne všichni rádi čtou, radši se dívají třeba na obraz nebo na filmy, že jo. Takže proto vlastně natáčím tuhle, to, co teď natáčím. A, takže když začneme, Uh, určitě každý majitel uh, nějaké firmy se snaží minimalizovat uh, nějak ty svoje náklady, aby měl větší zisk, samozřejmě. Že jo. Proto se hodně značek spojuje s, výro... s, výrob... s jinými výrobci. <laughs> Tyhle nemohli mluvit na začátku videa. Uh, takže spoustu těch uh, majitelů značek se spojuje s jinými výrobci, hlavně s čínskými, uh, když se řeknu spíš s východními výrobci aby právě ušetřili náklady na výrobu. Tím samozřejmě mají větší příjem, větší zisk. Že ano. No a jak jsem říkal, je tu hodně značek a na motorkářích byl sled jenom některých takových těch známých a hlavně pro náš evropský trh, dostupných. Takže jsem si je vytáhnul a povím ti o tom trošku víc teďka. A ještě prosím tě, já nebudu zabíhat moc do té historie té značky. Jo, můžu ti tady oní, jo, můžu si otevřít Wikipedii, můžu si otevřít Google, můžu si tam googlovat, tak budu moc, ale to umíš ty. Takže ti o té historii té dané značky nebudu povídat. Pokud teda by nebylo v komentářích pod tímto videem hashtag historie, hodně komentářů, že chceš o těch značkách z historie vědět víc, a klidně si na to připravím, připravím nějaký materiál a natočím pro tebe o historii té značky. Nějaký video. Tak, jdeme na to. Máme tady jako první podle abecedy. Aprýli. Ano, uh, asi budeš překvapený jako u těch ostatních značek. Já sám jsem byl taky překvapený. Takže aprýli je z 90% uh, se vyrábí v Itálii. Ano, protože je to italská značka, takže v Itálii se to vyrábí. A uh, to je 90%. Zbylých 10% se vyrábí v továrně Piaggio Group. Ano. Ale to je jen 125 z té aprílky. A víš, kde je ta továrna? V Číně. Samozřejmě v Číně. Takže aprílie se vyrábí v Itálii a v Číně. Další tady máme Benelli, jestli znáš značku Benelli tady mám pár letopočtů, takže rok 95 převzala to italská značka, nebo pardon, italská skupina. v roce 2005 to převzala čínská skupina, jméno je Kuan Jiang, Kuang Jiang. Nevím, jestli to štu dobře, za to se omlouvám, ale jako Kuan Jiang a tahle vlastně tahle firma nebo tahle ta skupina patří pod koncern Geely, který vlastní vlastně mimo jiné švédské Volvo. Ano. No, ale návrh a vývoj těch motorek probíhá stále v Itálii, ale výroba se přesouvá už do Číny. Jak jsem říkal, každý chce ušetřit život na nákladech výrobních, na nákladech výrobních, takže výrobu si přesunula do Číny. A každopádně vývoj, a návrh probíhá v Itálii stále. Dále další docela známá značka, tak je BMW. A německá značka, že jo, co si budeme povídat. I když ne, tak německy, jak si myslíš. 90% se vyrábí v Německu, konkrétně v Berlíně. Ano, 90% této značky se vyrábí v Německu. Ovšem, máme tady i další dvě Další dvě země, a to je Čína. V Číně se vyrábí motory pro modely F850GS, F750GS, F900XR a F900R. A vyrábí to, pozor, čínská firma Locin. Tady je ta čínská firma Locin. Když se ji podíváš, tak vyrábí spoustu pitbajků, minibajků, deadbajků a tak dále. Dále v Číně se vyrábí ještě skútry, modelové řady C400X a C400GT. Motory pro velké skútry modelu C650 vyrábí továrna pro motory Kimčo. Ano, pro motory Kimčo továrna co vyrábí uh, motory tak vyrábí pro C650, to samé motor. A poslední země, tak je Indie, a tak je to v závodě TVS, a tam se vyrábí model G310. A pokud chceš nějaký fakt uh, německý model, teda, aby si měl, aby jsi to neměl z Číny nebo z Indie, tak musíš šáhnout minimálně po nějakým litru nebo po nějakým elektrickým skútru uh, kategorie nebo modelu C Evolution, aby si měl fakt nějaký ten echt německý výrobek. Další značka. Je tady Ducati. Ducati, firma Borgo, Panigale nebo Panigale, já nevím, jak se to čte, to, za to se fakt omlouvám. Tato továrna je jedna z posledních vlastenců, která vyrábí a drží výrobu pro evropský trh doma. Ano, říkám pro evropský trh. Tudíž pro ostatní trh, tu máme Thajsko. Takže Thajsku vyrábí Ducatka další svoje řady a modely pro ostatní trh, jako je východ, východ, východní a západní. Tak. Další mašina, tak je FB Mondial. Ano. A tohle je přímo v Číně. Nikde jinde se to nevyrábí. Je to továrna opět Piaggio. Sorry, nevím, jestli se to ještě dobře. Je to továrna Piaggio, kde se vyrábí také 125 od Apílie. Tak máme tady další značku. Harley Davidson, ano, pravá Amerika, si řekneš Harley Davidson. Bohužel, už to tak není. Už to není pravá Amerika. Z většiny teda je, furt. Ovšem, má i výrobu v Indii ve městě Guragaon, nebo jak se to vyslovuje, nevím, Guragaon prostě. Neumím indicky, abych to řekl indicky, jak se to říká. Tam prosím tě vyrábí modely Street 750 a Street Rod. Ano. Ale není to, že tam Indové si vyrábí na vlastní pěst tyhle si modely. Ale je to stále vedený pod Harleyem. A Harley si tam postavil vlastní výrobní halu, takže tam má i svoje lidi. Ano. No. A potom Harley ještě vyrábí také čínská skupina. Ano, čínská skupina. Kuan Jiang, jak už jsem říkal. Kuan Jiang u Benelli, to samé. Tam Harley Davidson si nechává vyrábět třístovky. Ano, třístovky. Tak dostáváme se na Hondu. Honda se říká pravé Japonsko nebo japonská mašina. Také to není pravda. V Japonsku se prosím tě od Hondy vyrábí obsahy od 750 kubíků a výš. Honda NC, Scooter Integra, XADV a motokrosové Enduro, nebo motokrosové speciály, promiň, motokrosové speciály a Enduro CRF 450L. To se vyrábí v Japonsku. Dále máme ještě dvě výrobny, co má Honda, a to Thaisku. v Thajsku. V Thajsku se prosím tě vyrábí modely CB650R, CBR 650R, ale i menší pětistovky a modely nižších kubatůr, včetně Hondy Monkey a Super Cup, či CRF 250L. Dále ještě nějaký skutry, co vyrábí Honda, tak má Itálie. Krom těch, co jsem zmínil, vejš, co se vyrábí v Japonsku a v Tajsku. Tak zbytek skútrů se vyrábí v Itálii. Tak, máme tady značku, která je známá spíše v oblasti enduro motocrossů. Spíše více známá. A to je Husqvarna. Původem je to švédská značka. Postupem času se prodala do Itálie, Kadživě. A nakonec, vlastně ještě ne, tam byla odkoupená od BMWčka. No a potom nakonec byla samozřejmě odkoupená firmou KTM. V Rakousku samozřejmě se vyrábí Husqvarna a tam se vyrábí ostrý Endura, motokrosy a silničky sedmistovky. Ano, ty 700 jedničky, co mají označení. V Indii, dále v Indii, se vyrábí ve městě Bajaj. Tam se vyrábí uh, čtyřstovky. Vyrábí čtyřstovky, ano, ale kompletuje se to v Rakousku. Takže v Indii to vyrobí, náklady asi dobrý, přiveze to do Rokauska a složí to. To je viď. Další motocykl je Indian. Indian je známý taky, že vyrábí čopry uh, a cruisery. Já bych řekl, že to je asi jeden z těch větších výrobců, možná po Harlu Davidsonu, jakože na druhém místě. Uh, Indian se vyrábí ve městě Spirit Lake ve státu Iowa v továrně, kde se dřív vyráběly motocykly Victoria nebo Victory. Podívej se na internet a zhodnoť. Tak další značka je česká značka, tu jsem si nemohl odpustit tady neříct. Je to Java. A v Týnci na Cázovou se dřív vyráběla i teď se vyrábí stále Java. Tam se vyrábí dvoutakt, tři a půle ale, že jo, jak jinak by to nebylo než Česko, tak není to pro trh v EU, ale to pro jiný trh samozřejmě. Proč by české výrobky dávali do Čech, že jo, když to můžou rozprodat. <kly> Takže v Týnci nebo v Týnu co vyrobí, tak prodej pryč. Dále je tady čínská továrna Shinerej, která vyrábí čtyřtakní jednoválce typu OHC, ale ty v podstatě dělají jenom takový e, kabátek, by jsem řekl, protože u základního OHC a u Skrembla je to nádrž. A u OHC Speciálu, kam česká firma Motoforza dodá kapoty, tak udělá kapoty. A nakonec tady je Indie, což se asi slyšel, že, jo, že v Indii se to vyrábí, nebo začalo vyrábět. Je to společnost Mahydra. Mahidra. Tam se vyrábí model 300. No a v Týnci tento model 300 se pouze zhomologovává pro prodej zde v EU. Takže, prosím tě, v Indii se vyrobí model, aby mohl jezdit tady v EU. A v Česku se vyrobí model, který jezdí mimo EU. To je logika, že ano? Pojďme v pohodě. Teď tady máme model uh, Kawasaki. Ten má, prosím tě, dva hlavní závody, kde se vyrábí, a to v Japonsku a v Thajsku. V Japonsku se, prosím tě, vyrábí tisícové modely a víc, samozřejmě. Co mají, myslím, kubíků? Tisíc kubíků a více. U menších objemů se tady vyrábí, nebo se v Japonsku vyrábí rám a klíčové motory, klíčové díly do motorů. Potom, podle kapacity, kolik mají objednávek, na objemy 300 až 900 kubíků, se rozděluje mezi japonském a thajském jen závěrečná kompletáž, kde se to bude kompletovat. Takže v Japonsku se vyrobí modely, co mají obsah 1000 kubíků a více. Dále se tam vyrobí rámy a základní díly motoru a složí se to. A do potom 300 od 300 do 900 kubíků, se to rozděluje podle, o, asi objednávek, kolik toho mají, že se to vyrábí buď v Japonsku nebo v Thajsku, ale jde už jenom o to a, závěrečnou, nebo jde o tu závěrečnou kompletáž, aby to kompletovali. Dále, to byly dvě hlavní, ano, dva hlavní závody. Pak tady máme Indonésii, v Indonésii se, prosím tě, vyrábí 125 a KLX 230. A v Tajvanu se vyrábí skutry řady J, ale ten skútr je v podstatě převlečený uh, kimčo. Nebo kimco, já nevím, kim, kimco, kim nevím, jak se to čte. Tak a konečně tady máme značku, který fandím i já. Podívej se tam dolů. A je to KTM samozřejmě. <laughs> Když jsem si to přečet, to jsem nevěděl, teda, co jsem si o ní přečet. Jednu věc teda, Dvě věci, no něco jsem nevěděl. Tak prosím tě, v Indii, nebo Indie je město v městě Bajaj, tak vlastně 48% akcí týhletý značky je tam, no, co se vyrábí tam, jsou to maloobjemové silničky a v budoucnu se v Indii bude vyrábět dvouválec pětistovka. Ano. V Číně se vyrábí ve firmě CF moto, dvou válce do 790, Adventure a Duku. A v Rakousku, v Matighofenu, konečně do Rakouska se dostaneme, tam se vyrábí ostrý Endura, motokrosy a velké silničky. Další značka Moto Guzzi, Je to italská značka, která se stále vyrábí v Itálii, v původní, stále v původní továrně v Mondelo del Lario. Je to na břehu jezera Como. Nebo Como se to píše, Como. Další, tu máme MV Augusta. Je to italská značka, stále v Itálii vyráběná ve městě Vareza. Asi se to tak A chystáme motocykly v objemovém rozmezí 350 do 500 kubíků bude vyrábět čínský locin, lokin, loncin, nevím, lonkin, jak se to ještě. Máme tady další model motorek, je to Moto Morini. Tohle je kompletní Čína. Ano, kompletně v Číně se to vyrábí, se dá říct. Co se zatím vyrábí v Itálii, tak je model Milano a Super Scramble, ale je to jenom pár kusů za rok. Do Číny se Přesunou i chystané modely 650 kubíků, kam patří i cestovní Enduro Xcape, X myslím, že se to tak bude číst, X -cape, a naháď 6,5, Shen šie, Menzo, šie Mezo nějak tak, Menzo. Další motorka, Norton, je to anglická, pozor, Motorka je dole, dvou tak nějaký. Norton je anglická značka, momentálně ale je v insolvenčním řízení a čeká na bohatého investora, aby mohla dál pokračovat ve vývoji a výrobě svých motorek. Pak tady máme Piaggio. Piaggio se vyrábí v Itálii, ve městě Pontedera, modely Beverly a MP3 a ve Větnamu skútry a základní model Liberty a Medley. Dále máme Triumph. Triumph je anglická značka. Vyrábí se v továrně v Hickly. Tam je vývoj a výroba prototypů. Stavba limitovaných edic TFC, ale pozor, přesunulo se také do Thajska. A tam má vlastně tři továrny svoje vlastní, kde si vyrábí všechny zbylé modely Triumfu. Teď tu máme Vespu. Italská Vespa pro evropský trh se stále vyrábí doma, v Itálii, ale má i Větnam, a tam je továrna Piaggio. Opět slyšíme známý, známou továrnu, ale tam se to už vyrábí pro ostatní trh. Víš to jako Česká Java doma v Česku bude vyrábět pro ostatní trh, v Thajsku to vyrábí uh, pro venkovní trh. Ale Vespa, domácí značka, doma vyrobí pro svůj vlastní trh a ve Větnamu si to vyrobí pro ostatní. To je logika, ano, to, toho se mi líbí. A jako poslední značku si vezmu Yamahu do Huby. Uh, Yamaha se vyrábí v podstatě ve třech zemích. A to první je Japonsko. Tam se vyrábí velké motorky od řady MT 07 a vejš. Skútr T-Max. Ale tam je pouze výjimka u Yamahy Tenere 700, že to se tam neto. Protože Tenerečko se vyrábí ve Francii. V továrně MBK. Dále se v této továrně vyrábí 125 MT. izf A také veškeré skútry. Indonésie, třetí země, tam se vyráví 125 IS, 300 a malé skútry. Tak to je asi všechno k těm značkám bych jsem řekl, jestli ti napadá něco další jiný značce, kterou jsem nejmenoval, já si to klidně vyhledám, povím ti to. Jak jsem říkal do komentáře, když napíšeš hashtag historie, udělám klidně video na vybranou značku historii, jak probíhala. U ní. A když vlastně se podíváme ještě všeobecně na ty ostatní endura, jako jsou motokrosy, jako je Beta, Šreko, TM Racing a tak dále, tak se, tak se drží u sebe doma. Ano, v těch státech, kde se vyrábí. Jo, že nemá ještě továrny jinde po zemi, ale jsou to domovské uh, značky. Uh, samozřejmě podle ceny a velikosti výrobce uh, poznáš, kde se ta motorka vyrábí. Malé značky si těžko asi můžou dovolit bývoj kompletního stroje, včetně motoru, a ještě ho potom prodat za nějakou rozumnou cenu. Musí ji nějak vydělat a nemůžou nakupovat, nebo když tam bude sponzor, tak si to můžou samozřejmě dovolit, ale sami o sobě ne. Hele, odem je to asi dneska všechno, protože tamhle nahoře za kopcem, nebo tady nade mnou nad kopcem, taky vyvážečka, ale těží tam dřevo a jsem tady už koukal kolem 20 minut, tak bych nerad, aby mě na tady načapali, že I s motorkou. Takže ono mě to je dneska všechno, jestli se ti to líbilo, dej like, dej odběr a napiš mi nějaký komentář, jak se ti to líbilo, nebo hashtag historie. Zatím se měj, zdravím tě.